Pod rukama pražských učňů se v těchto dnech mění dřevo z vánočního stromu, který byl na Staroměstském náměstí. Vzniká z ní nábytek pro domov seniorů. A jak potvrzují sami učitelé, pro učně je taková výroba zajímavým způsobem, jak si oživit odborný výcvik. Před 4 měsíci ho zdobil 6-kilometrový řetěz a obklopovali lidé na Staroměstském náměstí. Teď z něj padají třísky. Trošku s ním pojezdíme. Pod dohledem mistra Jan Kopecký mění 40-letý smrk stepilí v neobvyklý kus nábytku. Slepili jsme tohle, z toho bude noha, a pak jsme rašplovali vitej čep a to jsme zaoblovali, aby to šlo do té nohy. Ze 17-metrového stromu vzniknou celkem 4 pojízdné záhonky. Seniori si to vybrali z toho důvodu, že oni potřebují taky dělat manuální činnosti. S tímhletím oni si můžou vlastně dojet i do toho interiéru nebo exteriéru a tam vlastně pracovat. Pro studenty závěrečného ročníku učiliště je projekt zase ozvláštněním individuálního výcviku. Ten je teď jediným způsobem, jak do školy docházet a lépe se tak připravit na odbornou zkoušku. Zajímá mě, jako jestli to udělám, což nevím, jako, že z čeho to budu dělat, když jsem tady rok a půl nebyl. Takže mají tyhle ty hodiny celkem. Prostě je to nějaký řád, nějaký režim, nějaký socializování člověka. Že prostě, když budou půl roku doma a pak by měli dělat závěreční zkoušky, tak je to, jako, myslím si, pro ně náročný. I vánoční strom si kvůli současným opatřením musel na své zpracování počkat. 4 pojízdné záhony a 2 lavičky by měly posloužit seniorům v tomto domově v pražských Malešicích. Škola by je chtěla předat v polovině dubna. Kristýna Kolovrátková, Česká televize.